Janus, mám zpoždění, promiň. Vítej v Čechách, holčičko. Co, Johannes? Ale zas mu do toho něco vlezlo. Tady to já v životě neuvidím. Počkej, co mám za překvapení. Krásný obraz. Ani ti nebudu říkat, co stál. To budeš mrkat. Prosím. No, dobře. Za 20 minut jsem tam. I tady u nás máme hodně práce. Musím ještě do galerie. Jasně, já pojedu taxíkem. Ne, ale vezmi si auto. Zatím si odpočni, já tam budu za chvilku. Děkuju. Ahoj. Jeho klíče jsou v kaslíku. Prosím vás, paninko, neměla byste nějaký drobný? Děkuju. Počkejte, já vám s tím pomůžu. Děkuji vám moc krát. Já taky. Dobrý den. Dobrý den. Já se hrozně omlouvám, já jsem Procházka, soused z prvního. Já mám na vás takovou prosbičku. Jo, hudba. Je to tak? Promiňte, ne, ne, ne. Mně se rozbil vysavač. Nevím, co s tím je, tak jsem si myslel, že bych si na 10 minut půjčil ten váš. Ráda, jenom nevím, jestli ho najdu. A tak počkejte, tak to já si zazvoním tady vedle. Nebojte, pojďte dál. Abych vám tady nenašlapal. To je Kubišta. Teda, rozumíte umění? No, to bych neřekl. Ten je matky, má ho z galerie. Ne, toho Kubištu. Tak, tak děkuju. Žampiony. Pane? No to je vůně! Pravé vídeňské párky. Pravé vídeňské párky miluju. Všechno nejlepší, mami. Děkuju. Yeah. Tak se připijem? Mm-hmm. Tak na tvoje zdraví. Děkuju, mám radost, že jsi přijela. Čau. Mm-hmm.
No, nádhera. Děkuji. Tak střeby přináší štěstí. To jsem ale šikulka. Petruško, ty jsi luxovala. Neviděla jsi vysavač? Ne, má ho Svoboda. Kdo? No, nebo Procházka. Jo, Procházka z prvního. Proč si Procházka z prvního nepůjčit lux do čtvrtého patra? Proč si ho nepůjčí v prvním? Mein Gott. Vítej v Čechách, holčičko. Dobrý den, prosím vás, nebydlí tady pan Svoboda, teda Procházka? Neznám, ne. Parní vysavač za 40 tisíc. Luxovala jsem s tím pětkrát a teď ho ten zmetek prodá v nějaký zastavárně za pár šupů. Kde je tady první zastavárna? Autem tak 5 minut. Pojďte, my už zavíráme. Dobrý den. Dobrý. Dobrý den. My jsme se jenom chtěli zeptat. Ukradli nám vysavač. No takhle, tak počkáte, my tady žádný ukradený věci neprodáváme. Maminka se chtěla jenom zeptat, jestli náhodou dneska někdo nějaký neprodával, že bychom ho koupili. Jo takhle, no tak to máte kliku. Zrovna dneska nám jeden pěkný donesli. Krásná věc, celá. Dobrý večer. Omlouvám se, že to tak trvalo, ale nikdo mi neotvíral. Děkuju. Chtěl jsem se ještě zeptat, jestli byste třeba se mnou někdy někam...